Alfe? Henny, chceš se rozloučit před naším odjezdem? Přestaňte balit, chlapi. Já na to nemám žaludek. Já věděl, že nejseš blbý. Co teď? Pepo, neby si zasloužil vědět pravdu. Marku si nemůže jen tak zahrávat se všema. Trefa, pojď, Ennio. Všechno jsem řekl, Pepo, nebo. Zuřil. Vysvětlil mi, o čem to opravdu všechno bylo. Poslal chlapy pro Marku a aby vysvětlil jeho plány. Marku se ale zdechnul. Beze stop. Julie zmizela z města hned po něm. Sergio taky. Pepo neposlal své muže. Hledali napříč celým státem. Zapojili strážníky, ale nepodařilo se. Za ten čas změnilo spoustu věcí. Alfred se stal místo Marku a levou rukou. Lorenzo s Luim postupili v hierarchii. A vlastně z Luího se stal Peponeho osobní strážce, že se zdálo dost klidnější. Tak jak se cítíš? Už jen takhle zvenku to vypadá dobře. Jo, je to uspokojivý to dotáhnout do konce. Kdy otvíráme? No, zatím musíme sehnat nějaký pořádný zásoby, podplatit několik strážníků a asi do konce měsíce bych viděl na krásný otevření. Nazdar, chlapi. No he, ahoj, Alfe. Chtěl se podívat, jak to se vypadá. Rozhodně lépe než předtím. Přesně tak, příteli. Co dělá Lu? Ten je teď s Peplonem v divadle. Jsou na nějaký nový hře? Dobrý severního polu? Na tom jsem už byl. Skvělý představení. No a teď pravdu. Nepřijel jsem za váma kecat a povídat si o divadlech, ženských, chlastu a ostatních píčovinách. Máme problém. Opět. Znova. Morello? Ano. Podle pár informací je zpátky. Teda pozor, zatím ne ve městě. Ale není daleko. Kurva, co teď? No, první bychom měli ukryt Pepone. A zjistit, jak kurva ten bastard ví, co jsme v posledních měsících dělali. A to víš jak? Neptej se mě na sračky. Musíme jet. A kam jedeme? Divadlo, vole. Ennio, myslíš prdelí? Alfe. Já tě mám kurva rád, když mě dost často takhle vysírá. Vy prostě solíš perlu za perlou. To jsem celý já, Vicentini. Takže divadlo. Dobře. Jestli se tady Marko objeví a já ho potkám, mají v čele stíně zrátky. Aspoň vím, že nemusím probrtat příteli kruku hlavou já. Nebuď si tak jistý, jaký kurva kamarád. Co si myslíš, že by se stalo, kdybyste Pepo nejako oddělali? Ano. Ennio, rozdělíme si město, tady máš tuhle čtvrť a tác chlebíčku, ani hovno, vole, šel bych za pár let po tobě, znám to tak dobře jako ty, že ty máš furt zavřený oči, Ennio. No, Marku měl vždycky tendence být ve všem lepší. A vidíš to? Zrádná svině. Zdravím vás, chlapci. Něco se děje? To si pište, šéfe, že se něco děje. Trošku jsem se znova pídil po svých kontaktech. A vypadá to, že naše šípková růženka stala. Ha, výborně. Myslíš Markua, že? Markua zasranýho Morela. Ale šéfe, vypadá to, že má mezi námi spojku. Další zrádná svině v našich kruzích? To snad ne. Měli bychom vás ukryt někde mimo dosah, šéfe. Nehodlám se znovu ukrývat, jako před desítky lety. Jestli mám umřít, tak se ctí. Nedostane vás. To vám přísahám já. Jakože se zcali jedy jmenuji. Ale opravdu, bylo by lepší šéfe, kdybyste se ukryli. A kam, Ennio? Kam může vyrazit největší muž Lost Heaven bez toho, aniž by o tom někdo věděl? Já bych jeden návrh měl, šéfe. Do Elwoodu za Freddy. Jen tak na týden, aniž by to někdo věděl. To zní jako plán. Budete v bezpečí a na Marka si tak došlápneme. Udělám to, ale jen kvůli vám. Chlapi, musím říct, že tahle židle je příjemná. A nakonec tip, teď, když je šéf uklizený v bezpečí, tak je teď řada na nás, abychom se vypořádali s Markuem dřív, než bude mít čas začít spustit to, co zamýšlí. Problém je pouze v tom, že o těch jeho plánech toho momentálně moc nevíme. A proto navrhuju se rozdělit. Já s Eniem, vy dva spolu. Po městě mám několik kontaktů, to už bez pochyby vít. Louis, Lorenzo, tady máte papírek s adresy a jménem. Stavte se, že vás posílám já. Jasně, Alfe. Tak hodně šest. Ty, Ennio, zvedni prdel, kamaráde, a jedeme taky. Takže, kam prvně? Vem to ke galerii. Vzpomínáš na toho prcka,
Co nám jednou vlezlo, ožrali do hospody a bavil nás celý večer? Jo, to už je kolik? 6 let? Jo, tak nějak. Jmenuje se Tony. Říká mu Malik. Jednou takhle první večer v Pompeji baru přišel. No, a tak jsme se tak zapovídali. Zná každý kout tohohle města a spoustu věcí mu neunikne. Co pak, konkurence? Vole, právě od nich to info beru. Kurva. Ahoj, Tony. Nazdar, Alfe, jak se máš? A, normálka, však to znáš. Zaslechl jsi v poslední době něco o Morele? Myslíš ty od vás? Přesně tak. Ne, o těch jsem slyšel akorát to, že si jednoho dne rychle zabalili a zmizeli někam na venkov. Ale kam to nikdo neví. Zkuste se optat starého Lombarda. Ten by se měl potloukat poblíž kostela v downtownu. Dobře, díky, Tony. Jís? No, doufám, že to nebudeme vést takhle dál. Přes celý město. Tam a zpátky se mi opravdu nechce. Mě taky ne. Kurva. Ale to chceme vyřešit ještě dneska, tak musíme anyway. To je pravda. Hele, jinak, co tě přimělo k tomu se na Marku a vyselat? No, to bys asi nepochopil. Ale to bylo prdelnecky, Emil. Známe se tolik let a empatí přímo smrtí. Tak spust a nestyď se. Hele, musel se s tím jednou zeptat. Když umřel Willy, počasem mě šel sestřelit Omfre. Jsem se ocitl v nějakým, kurva já nevím, prostě v pekle. Byl jsem dal si Willy a Alfe, nesmí se, doteď věřím tomu, že ta jeho duše mě zachránila. Neboj, nebol se smát. promiň, já ti věřím, ale jsem to vtipně. Vole. Pokračuj, škrábat se na kolik nebude, až mi to neřekneš, tak ti něco bolí. Čau, Alfe. Nazdar, chlapi. Alfe, tohle je Biff, můj dlouholetý kamarád, co dokáže taky zjistit dost věcí. Těší mě, Biffe. Pánové, přicházíme s menší prosbou. Náhodou něco o bratrech Morelových nevíte. Před nějakým časem se zdejchli z města a nám se moc po nich stýská. To vás musím zklamat, chlapi, ale vím možná tak, že stopy vychladly. Miky, protože nevíš, jakých lidí se ptát. Já něco málo slyšel. Teda nechci dělat samozřejmě naděje, ale daleko neutekli. Bohužel nikdo přesně neví kam. Bratři Morelovi nejsou tak blbí, jak vypadají. Tak nějak. I tak, díky, chlapi. Kurva, co máme dělat teď? Nikdo nic neví. Zavoláme do restaurace. Třeba se Louis vrátili. Dobře. Andrew, tady je Neil. Lorenzo s Louis už jsou v restauraci. Jo, jsou tady. Máme mě to zkázat? Potřeboval bych s nima mluvit. Tak chvilinku, vydrž. Lorenzo, telefon! Ennio volá. Ennio? Přišliš tu na něco? Ne, před chvíli jsme dorazili, ale po cestě jsme potkali Franka. Je to dost důležitý. Čeká na vás u kostela v Oakwoodu. Dobře, díky. Co pak? Oakwood. Frank nás čeká u kostela. Dobře, takže... Kde jsme to skončili, Ennio? Jo, kurva. Duch Willy a Ennio vymítač. Vole, ten večer, co proběhl s ním mě v baru. Jsem se schlastal do němoty. A prostě, nevím, asi jsem to solidně přehnal. Ale víš co, Alfe, nebudeme se o tom bavit. Možná až bude pošlen, okej? Okay? Klidu, Ennio, jestli si myslíš, že seš jedinej, co zažil něco takovýho, mějíš se. Jo. Sypíš, ale jak říkáš, někdy jindy.
Ale to je dost, že tu jste. Přišel si uctít památku? Říkám si, jaký by to bylo, kdyby tady ještě ten chlapák pil. Třeba by se u toho snímu z Viliho Morel posral. No, byl jsem na dosti z nich. Cítím z vás, že se něco děje. Bylo tam pár chlapků od nás a něco si šuškali. Když zašli za rok, vydal jsem se za ním. A? No, povídali se Markovi. Řekli něco, co by vás dost mohlo zajímat. Říkal jsem si nejdřív, zase jen blbý tlachání, ale když řekli, že nikdo neví, kde Marko je, až na Karla, tak jsem zpozornil. Vypadá to, že ta kurva Karlo je spojka právě pro Morela. Kurva? No to teda. Cesta k Markovi vede přes Karla. Karlo se taky zabil v tom hotelu na Central Islandu, co jsem si všiml, když mě vezl domů. Byl jsi tam pro nějaký osobní věci? Jo, proto se dožil dál. Trenkovou, jeď za ryb. Drž se trošku dál. Bude to v blízký době nebezpečný. Dobře, opatruj se. Nech mě přemýšlet, Anio. Jedeme za tím domů. Nemůžeme zabít Karla, když je ty člen rodiny. Musíme mít svolení od Peponeho. Shit, Anio, now we got problems. Pepone, město. Rodina teď spadá pod tvoje křídlo. A mě bere jako svého rádce. Takže ono, velký počestný dom Salier. Nemůžeme zabít Karla. Haha, můžeme. Dohledeme tohleto. Všechno vykvákáš rovnou s Lorenzem. Já si pokusím zjistit, jestli opustil hotel. Zařídím na hodinu jednou návštěvu jeho nového bydlení a tam z něj vymlátíme veškerý informace. Super, to se mi líbí. Karlo se celou dobu ukrývá v hotelu Paris? Přesně tak. Není divu, že ho po večerech nepotkává. V životě by mě nenapadlo, že by byl Karlo taková proradná svině. S takovýma krysama už jsme se několikrát vypořádali. Takže Karlo už bude jenom taková třešnička na dortu. A jak to provede? Alfred teď zařízuje důvěrnou návštěvu jeho ubytování. Takže se na něj počkáme přímo v jeho pokoji. To se mě zamlouvá, takové menší překvapení. Co až přijde? Budete z něj lákat informace, vy tvrdáci. Tak na to se teda dost těším. Co tady? Jo. Svažte ho, hajzla. Hej, co je? Chlapi, co se děje? Co jsem udělal? No, milý Karlo. Možná si vzpomeneš po tomhle. No, kurva. Myslel jsi, že nepřijdeme na to, jestli bratřiškuješ s Markuem? Co to meleš? Marku je pryč a nikdo neví, kde je. A jak bych to asi mohl vědět já, kurva? Kde je Marku a Sergio a přestaň nás srát? Proč si to, prdele, myslíte, že bych to měl vědět já, Rojzlu? Anio, myslíš, že bych tě podrazil? Já a můj pěst si teda myslíme, že jo. Ty hnusné odporné podrazáku, co ty kreténi na dostizích. A Marku je pryč, jediný Karlo to ví. Jsou to snad pohádky pro dětišky, co jdou spát po tom, co se jim naservírovat tyhle sračky. Tak poslouchej, ty šilej smrde. Jestli neřekneš ani to vymraný hovno, postarám se o to, aby ti Giuseppe uřízl ptáka a narval ti ho do tvý vyjebaný huby. Nic vám kurva neřeknu, nic nevím. Špatná odpověď. No, nalož mu. Heh, sradus. Sakra. Co to je? Prdele, za smrad. Ten debil se nám asi posral. Fuj. Vy idioti. Stálo ti to za to? Spust, nebo ti naseru já. Tak, dobře. Marco a Sergio se vracejí do města. Dnes. Jejich místo setkání by mělo být v palírně. Mají přesvědčený tucty chlapů z rodiny. Já jsem byl ten spojka v jejich skurvený hře. Chtěli vás všechny včetně Peponeho oddělat. No vidíš, tohle vůbec nemuselo být, kdybys trošku přemýšlel. Karlo, díky. Chlapi, vyvětrejte ten zasraný smrad v okru. Yeah!
tohle je nejdrsnější věc, co jsme společně udělali. Jo, kurva. Hned po tom, co se Dělukovi uřezali koule a starým kulečím. Co? Vole, 5 let zpátky. To je jedno, musíme se vyzbrojit. Jedeme za Vincenzem. No hajzlu, mám tady... Kurva, já mám hovno na ruce. Takuj, prosím. Nesahej mi ani v autě. Pane bože, já se nudím šavli. Edio, zastav, já budu blej. Lepší? Jo, kurva. Vidím to tak, že to budu muset vydrhnout. Ty máš tak slabý žaludek. Počuli jsme si horší. Ne, tohle už bylo přes čáru. Nebuď taková mařenka, Lu. Tak se kurva, Lorenzo, podívej. A dost. Zvěrá se mi z toho taky žaludek. Ahoj Vincenzo. Hluští, my jsme si tenkrát celkem dělali prdel. Potom se zedíme židli, kdy mě ani ve stůle napadlo. A to je to fakt dojde, z toho se tak neutečí. Jo, chybí nám čem. I přes to, co se stalo. Tak, se děje. Stříčku, vrací se zpět ten odporný bastard. Že by Marku? Tak to určitě budete chtít pořád Markové. A kdo nám tady zanechal spoustu dárečku? Tak vemte, co můžete. Pozdravujte ho i ode mě. Nikdy se k němu. Tak chlapi, je to tady. Buďte připraveni na všechno. Všichni v palírně můžou být pod jeho vedením. Všechny krysy vyhubíme. Marku, krr. Chlapi, moc se omlouvám, ale furt. Ani po tu dlouhý době si mi nechce věřit, že se takhle rozhodl. Krysa posraná. Hlavně v tom chtěl koupat mě. Shit, now we got problems. Že se s tebou hraje, jak s kurvičkou. Víte, chlapi, byl jednou říkal. Víš, Enio, jsi spimelejší než Marko. A pak se mi ptal, jestli si myslí, že se rozdělíme. A Alfe, měl si pravdu, teď mi to došlo. Všechno. Na to je kurva dost. Schutí do toho, pánové. Myslíte, že by on váhal, kdybyste stáli v jeho cestě vy? Ne, ne, ani mi nemrkl. Za všechno, co se stalo, za všechno bordel, co mezi námi způsobil. Dneska bude pýta. Bude. Aha. To bude. Kurva. Bože, na venkově jsem nebyl. 2 roky. Hlavně nezapomeň, že jdeme na Marku a ne na mě. Klidu, Lorenzo. Nemyslím na nic jiný. Jsi nervózní? Myslím, že jsme tu všichni. Jo, jinak. Jede tam ze zadu jedna cesta, kde se dá dobře klít. Hlavně potichu, chlapi. Nesmíš se nás všimnout. Thank you.
Hej, už jsou na cestě? Co já vím, jsem snad věštec? Tamhle někdo jede. Hlavně doufám, že se nic neposere. Karlo je tady? Ne, Marku, vůbec nedorazil. Debil. Jsi se z toho všeho posral. Sklapný. Šš, baba. Pánové, určitě víte, že jsem se rozhodl jít proti Donovi. A víte i proč. Jsem moc rád, že se držíte na mý straně. Obdržíte za to náležitou odměnu. Jeho bohatství bude zítra naše. A nikdo nás nezastaví. To bych neřekl. Já a Sergio jsme přivezli vydatný arzenál. A i přesto, že jste jedni z nejlepších zabijáků, tak buďte dost obezřetní. Běžte hlavně po Alfredovi Seniem. Já se Sergem se postaráme o Lorenza a Luiho. Potom si půjdeme pro Peponeho. Kdokoliv, kdo se tam proti vám postaví, zlikvidujte ho. O mě se nikdo jen tak nepostará, ty ksindle. Ennio, teď! Marku, ty odporná, skurvená svině. Ale Ennio, to jsem mohl čekat. Přišel jsi se připojit k nám? A to už je pozdě. Já mám vlastní hlavu a ty mě nepřesvědčíš o opaku. Neboj se, za chvíli se o to nebudeš muset starat. Zapte ho! Sergio, pojď, jedeme. Ty hajzlové, zdrhaj. Ennio, je tady auto. Naskoč. Nenecháme je zdrhovat. Jsou už jen dva. Dneska to všechno skončí. Bratři Morlovi budou sát v líně. Ani ta hlína je chtěna. Bastard. Bacha, Marku! Kurva! Uf. Jsi v pohodě, brácho? Jo. Asi mám něco znovu. Ne, to zvládnem. Ty to zvládni, brácho. Já je zdržím. Brácho, pojď, sakra. Ne, Marku, utíkej. Ježuš, mám tě kurva rád, brácho. Jděte do ajzu. Město bude patřit Markovi. Jestli jsi to Sergio neuvědomil, bez tebe je úplně sám. Dobrou noc. No a dneska začíná nová éra. Ennio, běh za ním, ukonči ho! Marku, stůj ty, hajzle. Nikdy, Ennio. Jsi v konci. Už není cesty zpět. To ještě uvidíme. Mě nezastavíte. Ne? Do prdele. Marku,
Sakra, co se to s tebou stalo? Bylo ti tohle všechno, co jsme měli stát málo? Víš, Ennio, když celý život v někoho věříš, zjistíš, že i ten ti podkopl nohy. Pak člověk dělá ledacos. Bože. Vzpomínáš si, že jsme byli spolu poprvé vybírat výpalný? Ne, nevzpomínám. Prostě uznej, že si to posral. Alfe, vždycky jsem chtěl, ať seš to furt ty. Drž hubu a nech mě dokončit příběh. Síla, prosperita a čistá hlava. A bylo po všem. Viděl jsem smrt dalšího z mých nejlepších přátel a prokázalo se mi, že být lojální ke způsobům stálo za to. Alfred nahradil Markuovo místo. Nikdo jiný než on to nemohl být. Brzo jsme měli možnost více expandovat do Evropy, plně jsme toho využili. Pepo neměl přání zrenovovat Sweet Garden. To jsme mu splnili. Další věc, o kterou jsme se snažili, bylo zrenovovat Hoboken. I to se nám podařilo. Lost Heaven díky naší společné síle s Alfem a ještě tehdy s Peponem rostl. Po nějakém čase se z Empire Bay vrátil Francesco s tím, že tam je spoustu cenných kontaktů, například Don Vinci. I s ním jsme uzavřeli několik úspěšných obchodů. V 26. Pepone onemocněl a o rok později přišel právě jeho čas. Ještě než zemřel, řekl nám s Alfredem, že by byl opravdu rád, kdyby rodina zůstala tak, jak je, s tím, že hlava rodiny budu já. Alfred nikdy neměl vysoké ambice, proto tehdy řekl, že to tak zůstane. A zůstalo to tak? Ano, zůstalo. Alfred se stal mojí cenou pravou rukou a rodinu jsme vedli společně. Louis s Lorenzem se stali kápy rodiny a vedli několik svých chlapů. Nikdo nám nestál v cestě. Stal se ze mě největší muž v Lost Heaven. Jediné, co mi v životě chybělo, byla Valentina. Jaký by to asi bylo, kdyby stala teď při mém boku? Hlavou se mi také často promítalo. Jaký by to asi bylo, kdybych se tehdy rozhodl pro Marka? If you enjoyed this video and would like to see more content like this, then please support me by becoming a member of this channel today. Join the Familia today at youtube.com/@mafiagamevideos/join. Link is in the description below. I appreciate your support. Thank you.